Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Máme tady autobus Irisbus Crossway LE. A dneska pojedeme tady na mapě Brno-Líšeň, tak pojedeme linku 201 z Židenického nádraží do Jedovnic. Takže myslím si, že dneska je se na co těšit a jdeme na to. Tak, Crossway asi už všichni známe. Měli jsme ho už několikrát ve videu. Jak vlastně ten faceliftový, ten novější, tak potom tyhle starší jsme taky měli. I když teda nevím, jestli jsme měli nízkopodlažní, ten LE Crossway, ten první generace, tady ten před faceliftový. Nevím, jestli to byl teda facelift, nebo to byla nová generace, ale podle mě jenom facelift. Takže já si myslím, že určitě jsme měli ten vysokopodlažní, ale nízkopodlažní jsme asi neměli. No tak možná to bude dneska taková premiéra. Máme tady nátěr firmy BDS Bus. Možná už je ten nátěr jako jiný, ve skutečnosti už tam možná bude ten šedo červený, který už je skoro na všech autobusech v Jihomoravském kraju pod IDSMK. Ale to nevadí, já jsem sehnal tady tenhle na Marvyho stránkách a co jsem se tak dočetl, tak právě BDS Bus, ta firma, tak přepravuje na lince, nebo zajišťuje přepravu na lince 201 do těch Jedovnic, takže si myslím, že to je hezky tematický. Četl jsem to právě v komentářích od jednoho z vás, že mám vzít tady tenhle autobus s tímhle nátěrem a tady na tu linku na téhle mapě, takže za mě to byl super nápad, protože vím, že Crossway je oblíbený u nás na kanále a Brno-Líšeň je taky hodně žádaná mapka. Takže můžeme jít na to. My se teda podíváme na jízdní řád. Máme vyrážet v 15 hodin 10 minut, takže máme nějakých 11 minutek, to trošku teda přetočím ten čas. A jízdní doba je nějakých 37 minut, tady podle jízdního řádu, takže úplná parádička. Všechno máme nastavený, já jenom přehodím čas a jdeme na to. Tak, my už máme mít odjezd, já si tady ještě si tady jenom nastavím, tak abych viděl hezky to zpoždění. Už máme maličko zpoždění, ale to vůbec nevadí. Tak jo, teď jsem to vypl právě všechno, super vole. Doufám, že nebudu muset všechno znova nastavovat. Jasně, že budu muset, ono to nevadí, takže hodíme tady rychle linku. Linka je 201.00 a trasu dáme 1 a máme tam i Jedovnice, super, tady si teda ještě zapnu tu kasu. Já jsem si spletl, ani neumím mluvit, já jsem si spletl tlačítko na volantu. Tak, krásný zvuky Crossway, to teda musím říct, že to mě na těch autobusech fakt baví. Tak, odbrzdíme, zapneme si světla a doufám, že nám funguje řazení. Nefunguje, takže zjistím. Tak, řazení jsem nastavil, takže už by to mělo být OK. Ještě si budu muset zvyknout na tu spojku, ta je tady vždycky taková zvláštní. Tak, najedeme si tady na zastávku. Mohl jsem si teda najet ještě blíž. Dlouho jsem OMSI nehrál. Jak zapl jsem si teda i navigaci, protože upřímně linku 201 jsem nikdy nejel. Ani v OMSI, ani v reále, takže ani nevím, kudy to přesně projíždí. Tak, my už můžeme jet. Příští zastávka, teda Stará Osada. Tak, tady v pohodě. Z protisněhu vpravo nám taky nic nepojede. Stará Osada. Aha, tady je vlastně aj hlášení. To jsem taky zapomněl. Tak, my se tady dáme na kruháču prvním výjezdem. Ty zvuky mě fakt baví teda. To tady ten
addon má udělaný fakt dobře. Tady ten addon asi nemusím úplně představovat, je to prostě klasický addon ze Steamu. Jak s čím jsem měl problém? Teď jsem tam teda vzadu taky viděl jeden autobus s černýma texturama. Vůbec nevím, proč se to děje. Upřímně tady tenhle crossway, tady tenhle repaint jsem měl taky s černýma texturama. Ale přečetl jsem si na fóru, na OMSI... Jo, dobrý, tak teď jsem to málem chcípl. Přečetl jsem si na OMSI fóru, že stačí v Paintnetu vlastně přeuložit ten texturový soubor a přeuložit ho do formátu DDS. To jsem teda udělal a autobus už nemá vlastně černý textury. On je měl zvenku ty textury a když jsem se kamerou přiblížil blíž k tomu autobusu, tak ty textury byly normální. Je to prostě strašně jako zvláštní. Jo. Tak a teď už asi nemusíme jet v tom autobusáku. Že stejně pojedeme rovně. Tak, tady ten nás nepustí. Aha, my tady máme takhle autobusový pořád doprava, tak super. Teda doprava, rovně. Takže paráda. Stihneme před tím taxíkem. Jasně. Tady nevím, jestli pojedeme doleva. Teoreticky jo, ne? No jo, tady jedeme doleva. Tak super. Tak a my máme tu přední zastávku tady. Dost lidí teda. Tak, zadní dveře můžeme zavřít. Trošku mě vadí tady ta výstraha. To se asi nic nedá dělat, to tady prostě bude. A tady je strašně blbý tady to odbočení doleva. Tady teda má ten autobus, když odbočí doleva, tak má samostatný pruh, kterým se pak vlastně připojí doprava. Tady to tak není. Prušánecká. Ale... celkově je to tady strašně v těch Židenicích špatný jako s tou dopravou. A pak vlastně dál na Tomkovo náměstí, tak to je úplná katastrofa. Tam teď stavil takový most, až ten vlastně povede z Tomkova náměstí až do Vinohrad. Vlastně Vinohrady jsou tady nahoře, teď jedeme jakoby na Vinohrady. Stávku hned tady? Ne, nemáme, to je jenom trolejbusy tady stavijou. Tak co, rozjedeme se na tu trojku? Nerozjedeme, musíme podřadit. Vím, že tady ještě jedna zastávka uprostřed toho kopce. Ale pak je jedna až nahoře na Vinohradech, ale nevím, jaká to je právě ta Prušánecká. Tak, městská část Brno-Vinohrady. Tak, tady nestavíme.
Tady už máme zastávku Prušánecká. A jsem rád, že i já poznám něco novýho. Chtěl jsem třeba natočit linku 78. Ale je pravda, že tu znám až moc dobře, takže tady ta 201 to bude pro mě něco novýho. No. Na linku 78 plánuju vzít, až vyjde. Viděli jsme všichni asi ten teaser od toho Marvyho. Tak až vyjde ten... no tak teď mě úplně vypadl ten název toho autobusu. Až vyjde ten Urban Way 18-metrový v tom repaintu dopravního podniku. Tak ho vezmu na linku 78 z Olympie na Starou Osadu, nebo na Starou Osadu, do Židenic, vlastně na nádraží. Takže na to se těším, protože linka 78 sice jenom v krátké trase jsem s ňou jezdil, ale jezdil jsem s ňou každý den vlastně do školy, protože jsem bydlel v Modřicích a chodil jsem do školy v Charlicích, takže jsem vždycky jezdil do Modřic, do Olympie 49. A pak jsem přestoupil na 78. A jel jsem do Charlic. Je to jenom kousíček, jo, z celé trasy vlastně té 78. Ale už párkrát jsem celou tu cestu až třeba na Starou Osadu, tak jsem jel tou 78. No. Tak, Strnadová. Tady teď jsem nějak nevnímal, nevím, jestli to zahlásilo nebo ne. Tady bych se chtěl podívat, já to stejně jako z té zastávky moc nepoznám, Velká Klejdovka. Upřímně fakt nevím, jestli tady za chvilku zatáčíme doprava, tak jak linka 78. Nebo linka 78 jezdí, myslím, ještě jinudy. Já přesně nevím. Tady v téhle části Brna se zase tak nevyznám. To teda přiblížím, abych když tak věděl, jestli mám brzdit. No jasně, takže to jezdí 78. OK, ale my jedeme rovně. Tak tady bychom odbočovali s linkou 78. Já to spíš znám jako okolo třeba Bohunic, nebo Modřice, Bohunice, po případě teďka Žabovřesky. Teďka vlastně bydlím v Žabovřeskách a tady to jako znám, no. Tak musíme podřadit, protože teda to stoupání tady je fakt drsný. Tak, to je blbec. Třeba strašně se mně líbí, jak opravili, nebo ještě teda spravují, ale jak je v plánu ta Žabovřeská ulice, to je úplně bomba. Prostě jako fakt, je to úplně nádhera, vlastně je tam ten tunel pro šaliny. Ty ajíčka jsou tady úplně neskutečný, no to je jedno. Je tam vlastně tunel pro šaliny a auta pojedou vlastně taky napůl vkrytým. Pojedou v takové, jak oni tomu říkají,
Jak oni tomu říkají? Tady musím až trojku asi dát. Prostě pojedou v takovým zákrytu, v takovým tunelu auta v jednom směru, směrem na Žabovřesky od kampusu. Ale na druhý směr tak pojedou normálně, ten tunel bude odkrytý, takže, nebo to nebude tunel, že jo, to bude normálně silnic venku. Ale prostě je to jako fakt zajímavý. Celkově jak to z Brno se teďka jako ve všem tak modernizuje. Všechno se opravuje a tak dále. Nejde to, dobrý. No a tunel třeba k Bohunické nemocnici, co je, kde jezdí vlastně linka 8, že jo? Šalinová linka 8, tak ten je úplně bombastický, jako jednou do týdne jedu taky s linkou 8 tam do kampusu a musím teda říct, že úplně parádní. A ještě teďka v kombinaci s novýma šalinama 45T, tak je to úplně boží svezení, fakt jako jo. Fakt teda musím říct, že se ta doprava v Brně posunula úplně na jinou úroveň tady za posledních pár let. A furt se posouvá a posouvá. Tak, už jsme teda vyjeli za Brno. Jsem zvědavý, kam za chvilku dojedem. Ještě to máme nějakých 20 minutek, než dojedeme na konečnou. Tady se nám to začíná nějak štosovat. Snad tady nebude nějaký dopravní kolaps. A oni to tady berou hodně opatrně. Na můj vkus až moc opatrně. No, pravda, že tady bych možná maličko zpomalit jako mohl v těch zatáčkách. Tam vidím nějakou buglou texturu. A dobrý. Na spáleništi. To je asi taky zastávka pro nás. Velká Klejdovka na spáleništi. Ano, to je naše zastávka. Tak, nikdo nechce vystupovat. Policie. To ještě jsme tady měli zastávku, protože tady do té zatáčky bych naletěl v takové rychlosti, že bych asi vyletěl. Kres Brno venkov tam bylo teďka. Tak už jsme na venkově, no. Tak další zastávka. Ochoz u Brna. Opět nikdo nevystupuje. Máme docela plný ten autobus, tyjo. Tady bychom klidně mohli vzít tady 15 metr.
A líbí se mě teda, jak tady v tomhle modelu ti cestující hlavně využívají těch míst na sezení, protože kolikrát se mně stane prostě v nějakých autobusech, že oni jaksi nedodržujou tady tohle pravidlo, že by si nejdřív radši měli sednout, aby neblokovali uličky. A prostě tam najednou stojí, jo, lidi. Takže tohle je takový blbý, no. Tak, tady máme teda pěkný sešup dolů, takže tady budeme jako docela brzdit. Tady se nám nějakým způsobem asi bugují textury, nebo to je... Nový asfalt? To asi ne. No jasně, to je přesně to, o čem mluvím, jo. Prostě, je, aha. Pardon. Kdybyste někdo věděl, co s tím, tak... Mě to docela pomohlo, jako no. Protože teda je to takový na pohled docela nepěkný, nepříjemný. Tak jako ty vole, tak co? Tak a my jedeme tady druhým výjezdem, OK. Přitom ten program na to zvýšení té využitelnosti paměti, tak to mám nainstalovaný, jo. To jsem jakoby aktualizoval to CS-ko, to OMSI, že už to vlastně dokáže využívat 4 GB paměti RAM. Tak. A nejenom 2. Stavím tady a pak se teda dáváme doleva. No a tam je prostě, tam je zase ta černá silnice, no to je, já nechápu, co se s tím děje, a to jsem to restartoval, to on si několikrát, a vlastně jsem vyřešil ten autobus, tím přeuložením té textury do formátu DDS, ale teda, že by se to takhle dělo na silnicích, tak to vidím poprvé, no. Bohužel, no, co se dá dělat. Asi to tady občas takhle bude, takže... Bohužel, já s tím teď už nic nenadělám. Tady přichází zatáčka doprava. Máme tady hned zastávku, OK. Tak počkáme, protože si musíme najít tam do toho pruhu. Tak šup. Tak krásně kolem obrubníku. Paráda, fakt se mi jezdí dobře s tím autobusem. Ale tady trošku ta spojka jakoby zlobí. A to už jsem řešil minule i u nějakého jiného autobusu. Protože každý ten autobus má prostě, si myslím, že to tak je nastavený, pokud ne, tak mě opravte v komentářích. Ale každý ten autobus má vlastně, po každé co ho spawnete, nebo hodíte na mapku, tak má prostě jinak nastavenou tu spojku. Ta spojka prostě zabírá někde jinde. Vím, že třeba na klávesnici, kdo hraje, tak to nepozná, ale mě prostě občas, a to je ten stejný model autobusu, tak mě občas spojka zabírá úplně nahoře, občas úplně dole, někdy uprostřed, jo, je to prostě, mění se to, jo, takže zajímavý. Kanice rozcestí.
Tady někdo chce vystupovat. I nastupovat. Máme teda 4 minuty zpoždění, to jo, no. To už asi nikdy nedoženem. Ale pro mě furt lepší zpoždění, než kdybychom měli na dietí. Tak snad teď nepřijde žádná ostrá zatáčka. Vlastně jenom to řeknu, tak už tady se to trošku stáčí doleva, ale dobrý. No, tady to asi bude trošku prudší. Mě napadá, jestli jdou otevřít tady ty výdechy, nejdou. Aha, protože si pamatuju nějaký autobus, u kterého to šlo. Vypadaly úplně stejně, já jsem myslel, že to bylo tady. Tak nic. Tak, co pak tady máme? Pozor. Hodně prudká zatáčka. Tady nějaký nevím co. Pořád rovně. Co teďka přichází za vesničku? Březina. A vůbec jsem teda nečekal, že ta mapa je takhle rozsáhlá a i jako za tím Brnem. To je hustý jako. Macocha. 13 kilometrů. Já bych třeba strašně ocenil linku 49. Tady jde vlastně z Úzké, jo, mám pocit, že z Úzké do Modřic, do Olympie. Protože Olympia tam je připravená. Co jsem tak viděl, tak je tam ředitelná tramvajová linka, šalinová linka, pardon. Šalinová linka 2. Takže tam je Modřice smyčka a tak dále. Vlastně ta celá asi ta trasa linky 2. A tím pádem by podle mě nebylo tak od věci udělat tu linku 49, když už je tam mají linka 78 a ta Olympia tam je vymodelovaná jakž takž taky. A to by bylo hustý, no, protože jsem, jak jsem říkal, tak jsem bydlel teda v Modřicích a linka 49, to už jsem jezdil hodně. A ještě si pojedem. Jak jsme na tom? To nechcu. Jo. Bacha, sleduj tu cestu. Tam máme zastávku, jak se podívám na zastávce.
Březina u Sokolovny. Tak se podíváme jenom na jízdní řád, jak jsme na tom. Máme teda 5,5 minutky zpoždění. Březina u Sokolovny, 32, no je 37, to je prostě špatný. Za 10 minut máme být v Jedovnicích, ale tam budeme za 15. Ale. Tak tady to za Březinou trošku rozsvištíme teda. Aha, tak zas tak to asi úplně nebudu rozjíždět, protože tady máme zastávku, ale nikdo nepípl, ta bude určitě na znamení, na 100%. Nikdo si nepípl a nikdo tam ani nestál, takže asi jako v pohodě. Pomaličku, trošku přibrzdíme tady do té zatáčky. Tak tady přichází asi velká zatáčka. Takže bacha. Rovně, ale máme tady zastávku. Taková pěkná zastávka uprostřed ničeho, zajímavé. Tak, ale nějakým magickým způsobem jsme stáhli zpoždění o minutu. Ale jako jede se to celkem pohodičce, no, ta linka. Sice já mám trošku radši ty městské linky, ale je to taková pohodička, no. Člověk si zajede za město. A i v Jedovnicích jsem. Jsou to Jedovnice nebo Jedovnice? Jedovnice, ne? Já se musím podívat, ale to bylo asi... Teď jsem si tam přečetl. To určitě bylo na té značce. Tak, dobrý, nic tam nefrčí, můžeme valit. Křtiny. Tady jsem taky nikdy nebyl, prostě to je... Vlastně po celé té trase jsou to Jedovnice. Aha, já jsem se to spletl. Radši jsem se podíval, abych neříkal blbosti. Podobně jak na videu s tou setrou, kde jsem teda řekl Knínice u Brna. A oni to jsou Knínice u Boskovic, že jo. To je jedno. A říkal jsem to tam několikrát v tom videu. Pár z vás si toho teda dokonce všimlo, jo, ale já teda jsem to nevěděl ani za nic. Ani jsem se prostě nad tím nepozastavil, to je to nejhorší, jako jo. A tak stane se, no. Obecní úřad.
Tyjo, tak tady nám vystupuje mega moc lidí. A už máme takový poloprázdný autobus. No, tak paráda. Tyjo, fakt hodně lidí tady vystoupilo. Stíny jsou to docela velká obec. Jsem ani nevěděl, že to je tak velký. Ačka, ještě tam, bacha, bacha, teď je tady rovinka, rychle, rychle, křtiny. Ty vole. Bacha, no, už zase jako pomalu. Tak, tady máme křtiny. Dělnická čtvrť. Teď jsem si teda jenom, jsem se nepodíval, křtiny, dělnická čtvrt, pak bude ještě hájovna, a pak je újezd a jedovnice. Tak super. Tady to můžeme maličko rozjet. Tady máme krásnou rovinku. Tak to na těch 80 rozjedu. Bacha na stromy. Tady máme hájovnu. Tak a pokud se nemýlím, tak příští zastávka byl právě ten újezd. A pak už budeme mít jenom ty jedovnice. Ještě teda nejsme u konce, ale jako jízda musím říct, fakt jako užil jsem si to. Bavilo mě to. Mapka to je pěkná, ale jako teda neoslní vůbec, jo. Není to na takové úrovni a to už jsme několikrát řešili, že prostě bohužel z Brna není žádná pořádná kvalitní mapa, plná detailů, prostě tak jak jsme zvyklí třeba z map pražských citybusů nebo třeba na Kojetice, jo, tak to je pro mě pořád ten. A i ty Prahy jsou jako pěkný, ale třeba ty Kojetice, ty jsou pro mě takový ten strop, jako jo. Ještě tady pila. To snad ani nebylo v tom jízdním řádu, ne? Pán jako s náma nejede? Ale jede! Tak je blbej. Páne bože.
jedovnice pila. Počkat, tohle už jsou jedovnice, nebo budou jedovnice. Ne, pak ještě újezd. Ale to možná bude jedovnice újezd, nebo já nevím. Protože je divný, že teď je jedovnice pila, zastávka. Pak by byl nějaký újezd a pak zase jedovnice. Takže už jsme fakt v jedovnicích. Tak, tady máme ta jedovnice újezd. Vítá vás městy z jedovnice. Partnerská obec německých měst. Aschheim a Dornachu. OK. Ani to neumím vyslovit, ale díky. Tady máme, město je monitorováno, tak to si budu muset dávat pozor. Takže teď se budu chovat a budu řídit úplně jako total slušně. Tak. Tady kolem kruháčů, tady vždycky zábava jet po kruháčů s autobusem. Protože člověk si fakt musí zvyknout na to, že ta kabina je vlastně před přední nápravou. Jo, protože v autě sedíte za, po případě někdy, no, za přední nápravou vždycky. A i v tom kamionu. Teoreticky sedíte skoro na přední nápravě, ale v autobusu sedíte před přední nápravou, takže tam je to prostě takovej strašný jako nezvyk, no. Tak tady náměstí, to je tady docela pěkný, to já musím říct, tady jako zpracovaný. Předpokládám, že podobně vypadá i v reálu. Tak, necháme je trošku předjet. Kostel svatého Petra a Pavla. Tak, jeď. Patrně, paráda. To náměstí tam bylo fakt pěkně udělaný teda. Jak jsem několikrát říkal, jako vůbec to nějak neoslnilo nějakýma detailama, ale bylo to tam prostě, jako cítil jsem se tam dobře. Jako pěkný to náměstí bylo. Tak, tady jedeme doleva. Tady hned doleva. OK. Takže tady jsou přímo i garáže. Jedovnice garáže. Aha. Takže vysazujeme jako lidi tady. Jo, tady je označník, takže osy jo. Já se to podívám. Jo, to je, jo, to tady není napsaný, ale to budou teda ty garáže. No tak jo, takže v tom případě máme vyřešeno. Všichni vystoupili, zavřeme dveře. Tak. Nevím, proč ten volno bych tam teďka nezněl, nevím. Tak, otevřeme si dveře. Vypneme světla. Zabržděno máme. Ten motor, ještě si motor teda poslechneme ze zadu, protože to je fakt prostě super. Tak jo, takže jsme úspěšně dorazili do jedovnic. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak hoďte tam like, pro více videí hoďte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže zatím, zdarec.